Izzy Kania, Julius Gal, Noich, Ford Sierra, Resto Ford. Nebudu říkat po třetiny, ono jich to víc nemá. A z té obrovské roury budou lítat. Yeah.
Dík už jenom za to, že ho postavil a za to, že nám ho přivez ukázat. To, že s tím letí, no tak to už je takový krásný bonus navíc. Je to letoun. Ten potlesk je zasloužený, samozřejmě. Dobře, letos uvidíme ještě někdy tuhle vaši krasavici. Vypadá to, že asi spíš ne. To jsem nechtěl slyšet. Prosím? Špatná odpověď, máš druhý pokus. Nejspíš ne. Lepšíš se, pokus číslo 3, ale bacha, ten už je poslední. Uvidíme.